Slavnostního předání šeku se zúčastnili zástupci České Třebové, Ústí nad Orlicí a Orlicko-ústecké nemocnice. Obě města přitom patří mezi dlouholeté podporovatele nadačního fondu S námi je tu lépe. Každé z nich tentokrát přispělo částkou 200 000 korun. Peníze jsou určeny na podporu projektu Moderní přístroje pro chirurgii ruky a nohy. Poslouží na pořízení systému Electric Pen Drive, který poputuje přímo na chirurgické oddělení. Systém umožní další rozvoj operačního ošetření zlomenin v podobě šetrnějšího a přesnějšího operování implantátů. Pacienti se tak budou moci po úrazu rychleji vrátit do běžného života. Dar pocházející od měst tvoří skoro polovinu částky, která je potřebná na pořízení přístroje. Nadační fond Orlicko-ústecké nemocnice vyhlašuje projekty každoročně. Za dobu jeho existence, což je asi 10 let, se koupil například laparoskop nebo přístroj na moderní diagnostiku závratí.